Letos již po třetí vyrazili na Labi ze Židovic do Hrobců roztodivná plavidla na další labské Neckyádě. Na břehu v Židovicích se ke startu závodu seřadilo 20 nápaditě po domácku vyrobených plavidel. Trať je víceméně zaměřená dvěma vorotýčnými body, jsou to dvě boje na Labi a je to zhruba délka 3 říčních kilometrů. Soutěžíme o pohár konstruktérů a soutěžíme o 3 nejrychlejší plavidla. Omezení, které platí, ať ho někteří porušili, je, že se ze Židovy z Dohrobec dostanou vlastní silou. Těžko posoudit, kdo z posádek používal při plavbě nedovolené prostředky. Jisté ale je, že například loď Tragédie, která obhajovala loňské vítězství, letos zcela propadla. Pro prvenství se naopak dojel nováček Neckyády, posádka Pirátů. V první řadě šlo ale samozřejmě o legraci a pamětní list za účast se odnesl každý účastník třetí labské Neckyády. Pohár konstruktérů vybojovala posádka Hippies. Asi měsíc jsme to dávali dohromady. Stalo na zahradě, no, potřeboval jsem na náhradní díly a zkaslý jsem neviděl, co mám dělat, tak jsme vymysleli tady to. Je to docela dobrý zážitek. Lidi nám mávali ze břehu.